Takže já vás zdravím lidi, vítám vás u třetího dílu Pralesní ligy, přátelé. Dnešní díl bude zápas s Lokomotivou Herní Heršpice. Horní, vole. Jo, v Lokomotivě Heršpicích je herna, jo, tam hrajeme automaty, jo, kuličky, všecko. No, takže budeme hrát s Lokomotivou Horní Heršpice. No a tenhle zápas jsme měli původně hrát na trávníku, jenomže pršelo a ten trávník je tam docela měkký, takže byl dost podmáčený, takže se rozhodlo, že se bude hrát na umělý trávě v Tuřanech. Tak hrajeme s heršpicema, je nás dost a to je celý asi. No to je prostě celý. Hrajeme proti horníma heršpicama, ne herníma, horníma. A jo, uvidíme jak to bude, uvidíme jestli vyhrajeme. Takže jdeme na ně a budeme ready. Porad ready. Ještě taky selektor je, vole. Dobrý už. Je píčel. Taky nám zvedl hlavu a tady. Já taky. Tady to tohle kamera dostal teda červený. Poslední slovo do scoreboardu vítám Magdalena Vala. Jo! Byl tam to nebyl. Piču, co to je za hovno? Mám to! Do vlastních ne! Pičo, Average, klidní to, vole, jo, to je divočina, vole. Pozná, tam kde se hraje fotbal. Já to bude čumu, vole. Ale fotka dobrá. Jak je? Pedro, po... Pěkně, Kubo! Nevadí, nevadí. Pičo, skurvený hamburger. Vůbec nevidí ostatní. To třetina, já to úplně zbytečná. To je lepší, ale... To nebude barák. Víc ho. Já jsem si, že to mám jít. Ale tady se nám daří, ne? Když jsme tady hrali pochodem, to taky bylo nějaký 5-1. Jsme prohrávali. 4-0. Přičo jsme obrátili jak hajzl. To byl obrat jak hajzl, myslím si, že to bylo... Piču, ale já prostě šere tak. Kápy to tam. Jak točím to? Yeah. Můžeš mě, ulic!
Wow, takže jsme nakonec vyhráli, tyjo, vysokým rozdílem. A asi si říkáte, Johnny, ty vole, jak to, že máš úplně stejný oblečení. Je to proto, protože intro natáčím stejnou dobu jako outro. Protože jsem na to intro zapomněl, takže to natáčím až teď. Stejnou dobu jako natáčím outro, takže bohužel je to tak, no. Takže samozřejmě měl jsem... Hej, já si vezmu normálně bezdrátový mikrofon. Tak, samozřejmě, že jsem nastoupil, měl jsem dobrou šanci a místo toho, abych šel ještě pár kroků dál, jsem vystřelil a dobrý zákrok udělal golman. Dobře si tam takhle natlačil tu nohu, ale víceméně jsem trefil jeho, no. Takže zase bez gólu klasicky a to je asi celý, no. Tahle epizoda bude dost krátká, no, takže... No, doufám, že se vám i tak či tak tohle video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, sledujte na našich sociálních sítích, i když většina z vás mě sleduje přes ty sociální sítě a vy sem jdete jenom, abyste se na tohle video podívali, tak mi aspoň dejte tady odběr. No a to je vše a u další videa zatím ahoj čau. Jsem zjistil od Rádi, kolik stojí tady ten labuda. Jo? 300 korun. Tady ten malej buzerant. A Radce, říkám, teď, jak nebudeš mít na nájem, jo, a budeš kupovat labudy, tak budeš bydlet víš kam. Na Červený kříž.